Takže ahoj. Já předpokládám, že každý z vás zná film Karlíka továrna na čokoládu, ale teďka já proberu knížku, nebo respektive knížku. Přílohu časopisu Mateří Duška z roku 1971, kde tato záležitost vyšla. My se samozřejmě seznamujeme s Karlíkem, který žije se svojí rodinou, maminkou, tatínkem a dvěma dědečkama a dvěma babičkama. Žijou v malém domku. Jeden dědeček se jmenuje Pepa, babička je Pepička, druhé je Jiří a babička je Jiřinka a pak je ta maminka, tatínek a samozřejmě Karlík. Obě babičky, oba dědečkové už jsou velice staří, přes 90 let a spí v jedné posteli, protože rodina je velice chudá. Příběh se začne rozvíjet v okamžiku, kdy dědeček Pepa začne vyprávět Karlíkovi o továrně, která je v blízkosti a která kdysi vyráběla čokoládu. A on v ní také pracoval. Potom však Vili Vonka, který tu továrnu vlastnil, tak všechny lidi propustil, protože se tam začali objevovat nějací špioni, kteří donášeli jeho vynálezy dalším výrobcům a proto chtěl prostě ty své výrobky utajit. No a shodou okolností ve stejný okamžik nastává záležitost další, a to sice Vili Vonka do svých čokolád, do 5 čokolád na celém světě umístil zlatý tiket, který umožní tomu, kdo ho najde, navštívit jako exkurzi jeho továrnu. První, kdo našel ten tiket, byl August, který velice rád jedl čokoládu a byl velice tlustý. A další byla Veruka, která zase na rozdíl od Augusta sice nebyla tlustá, ale rodiče ji rozmazlovali a umožnili jí získat každé zvířátko, na které ukázala, takže jich doma měla už velice mnoho. Následoval potom další človíček, a to byl kluk, který našel další kupón a v podstatě už to bohužel vypadalo, že na Karlíka, který se také pokoušel, dokonce k narozeninám dostal jednu čokoládu, aby si rozbalil a možná, že našel, tak už to vypadalo, že na něj žádný ten kupon nezbyde. Pak se ještě objevila další dívka, která velice ráda žvíkala žvíkačky a ta také získala tento kupon. A nakonec Karlík našel $1 po cestě a podařilo se mu zakoupit čokoládu, a shodou okolností vyhrál také kupon. Konkrétního dne se tedy dostavili Karlík se svým dědečkem a ostatní 4 děti se svými rodiči na exkurzi do továrny. V továrně, jak už jsem říkal, nepracovali lidé, ale jak se děti a jejich rodiče dozvěděli, pracovali tam takzvaní umpalumpové. To byli malí lidé z Afriky, které si tam Vili Vonka přivezl, a oni tam pro něj pracovali. On přivezl celý kmen 3000 lidí, kteří pro něj pracovali v té továrně, a protože oni měli velice rádi kakao, kakaové boby a podobně, tak vlastně tam pracovali za stravu a za tu čokoládu, která tam byla vlastně k dispozici. Postupně procházíme několika sály a navštěvujeme místa, kde Vili Vonka vynalézal své nepřekonatelné záležitosti, jako stále chutnající žvíkačku nebo čokoládu, která prostě se barvila a tak dále a tak dále. A při jedné exkurzi v takovém velkém sále, kde tekla čokoládová řeka, tak došlo k prvnímu takovému, dalo by se říct, maléru, a to sice, když August Gdoul, což byl ten první chlapec, který našel ten kupon, ten velice tlustý, který jedl velice rád čokoládu, tak přitom neposlechl Viliho Vonku a šel pít tu čokoládovou řeku, spadl do ní a byl nasát potrubím a tam odsaď viděli, jak jsem skleněným potrubím, vlastně včetně té čokolády, odtamtaď odjíždí v uvozovkách někam pryč. A umpolumpové si zpívali takovou písničku, kde teda to vypadalo velice hrozivě pro něj. Ale Vili Vonka řekl zděšeným rodičům, že se nemají čeho bát, že všechno dobře dopadne. Dál se tedy plavili po řece,
ve veliké atlasce, která byla ve tvaru lodi, a umpalumpové tam veslovali a vlastně pomáhali té lodi plout po tom proudu a projížděli kolem různých skladišť, kde byly například všechny druhy krému, máslový krém, žloutkový krém, jahodový krém, kávový krém, ananasový krém, vanilkový krém, pak tam byly pomlásky a metly všech druhů a velikostí, pak tam byly boby kakaové, boby kávové a tak dále. A děti ale, kromě Karlíka, který byl vším unešen, uchvácen a choval se slušně, tak se moc slušně nechovali. Další problém nastal v okamžiku, kdy dívka, která velice ráda, jak jsme si říkali, jedla nebo žvíkala žvíkačku, tak neposlechla Viliho vonku a popadla jednu žvíkačku, o které on tvrdil, že obsahuje vlastně kompletní jídelní menu. Ona ji tedy vzala do pusy a začala ji žvíkat. Komentovala to, že skutečně teď jí chutná jako rajská polévka a tak dále a tak dále. Ale dostala se do okamžiku, kdy měl přijít na řadu moučník a to byl borůvkový koláč a naše Fialka, tak se dívka jmenovala, se najednou změnila v obrovskou fialovou borůvku a Vili Vonka ji nechal odvést do muštárny, že snad z ní vymačkej tu šťávu a stane se z ní zase normální dívka. Takže další problém. Pokračovali jsme tedy dále v exkurzi. Dostali jsme se do míst, kde se vyráběly blízací tapety pro děti do pokojů. Ty tapety skutečně na místě, kde se olízly, tak tam měly chuť obrázku, který na nich byl nakreslený. A dostáváme se do ořechového sálu, kde další dobrodružství prožila Veruka, což byla ta dívka, které ten otec všechno, co si přála, splnil. A v tom oříškovém sále veverky loupaly oříšky, aby je mohly používat na různé čokoládové výrobky. No a Veruka si usmyslela, že jednu tu veverku si prostě chytí a odveze si ji domů. Stalo se ovšem to, že veverky, dá se říct, Veruku napadly a odvlekly ji do takové kanalizační stoky, kam se házely poškozené oříšky. No a ona tam spadla. No a rodiče, když v hysterii za ní prostě běželi a tohle, tak tam do té kanalizace nebo do té odpadní stoky spadly také. Vili Vonka stále na všechno nahlížel, jakože v podstatě není žádný problém, že se všechno nějak dobře vyřeší. Dostali jsme se do dalších míst, kde byly například lepkavé špalky pro umluvené rodiče, směšně se kroutící pokroutky, neviditelné čokoládové tyčinky, vhodné zvláště do školy, plombovací karamely, zbohem páni zubaři, mentolové větrovky pro kluka odvedle, zelenají mu po nich zuby na celý měsíc a tak dále. Ale hlavně jsme se dostali do televizního sálu, kde Vili Vonka vyvíjel možnost pomocí televize do domácností, když se dá přenést obraz a zvuk, přenést také čokolády. No a tady došlo k dalšímu problému, kdy ten vlastně čtvrtý hoch, který našel ten zlatý kupón, jmenoval se Niky Telekuk, protože stále kouká na televizi, tak se také nechal honem rychle přes tu televizi přenést. Ovšem zmenšil se. Zmenšil se, protože v televizi je všechno menší než ve skutečnosti. A takže rodiče vlastně si tam moc vzali trpaslíka. Vili Vonka ho dal umpalumpům, aby ho odnesli do míst, kde testovali žvíkačky a tam ho pomocí testovacího stroje natáhli. Potom už zůstal vlastně pouze dědeček Pepa, Karlík a Vili a skleněným výtahem cestovali vlastně tou továrnou a dostali se až ven, kde ze zhora skrz skleněnou podlahu viděl Karlík děti, které už opustili továrnu. Ten první tlustý hoch byl teďka velice hubený. Ten poslední hoch, který teda tou televizí se nechal přemíst, tak zase byl také velice hubený, ale měřil téměř 3 metry. Ta dívka s těma žvíkačkama, tak ta zůstala fialová, ta poslední byla velice špinavá od těch odpadků, kterými prolítla. No a pomocí
Vlastně toho skleněného výtahu se Vili Vonka společně s Karlíkem a dědečkem dostali až do jejich baráčku, kde Vili řekl Karlíkovi, že se rozhodl, že mu továrnu předá a všechny z toho chudého domku vzal, včetně postele, v níž leželi všichni čtyři seniori a odvezli je sebou tím výtahem do továrny, kde potom nadále žili už v blahobytu a ve velkém vlastně přepichu, co se týče jídla, cukrovinek a tak dále. Je to taková vlastně povídka o tom, nebo knížka o tom, jak byly vytrestány dětské neduhy, které děti mívají, sledování televize, rozmazlenost, přejídání se cukrovinkami, až vlastně se dostává na toho Karlíka, který on měl velkou výhodu, že ani k jedné tady z těch neřestí se vlastně nedostal, protože byli chudí, měl tam ještě ty prarodiče své, takže nic mu neumožňovalo takovou to nějakou tu neduhu rozjet, ale vlastně pro Viliho Vonku působil jako velice slušný chlapec a proto se rozhodl mu předat tu svoji fabriku. Vili Vonka byl už totiž starý, byl to starý muž se špičatým šedivým vousem a už si uvědomil, že vlastně je starý na to vést tu továrnu s tím, že ze začátku Karlíkovi bude pomáhat a potom, že už mu ji přenechá celou na pořád. Takže tady speciálně ta knížka, která byla tou přílohou té materii dožky, ta se přečte za hodinku a je to dost zábavný a vůbec se u toho člověk nenudí. Takže pokud se to někomu podaří sehnat, doporučuji si to přečíst, je to prima.